Ahoj, vítám tě u prvního videa, kdy si vlastně budeme ukazovat, jak já se konkrétně připravuji na jednotlivé závody. A chtěl bych začít nějakým takovým jednodušším tématem, a to je tvorba map v Google mapách. Je to poměrně jednoduché, jediné co potřebujeme, tak založit účet u Google, samozřejmě asi ho už většina dneska má, není to nic neobvyklého. V případě, že máme vytvořený účet u Google, tak se dostaneme na hlavní stránku Google vyhledávače a vpravo nahoře si zvolíme ty aplikace, což jsou ty tečky nahoře. Poté si zvolíme disk, klikneme vlevo nahoře pod ikonkou disku přidat, zvolíme více a zde mapy Google. Zde vlastně jenom odklikneme Create, že chceme tu mapu vytvořit a už jsme se dostali vlastně na mapu České republiky. Teď, když víme, kde se nachází závod, tak já konkrétně vím, že třeba si chci vytvořit mapy na Vyškov. Tak se nahrnu na oblast Vyškova a prvně si rozdělím dny a vlastně další body, které chci do mapy zahrnout. To udělám tak, že tady vlevo nahoře mám vlastně vrstvy jednotlivý, které si budu přidávat. Tak já vím, že určitě v sobotu bude závod, v pátek bude nějaký shakedown a pak budou další body, které určitě využiju, ať už je to technická přijímka, je to ředitelství, nebo například slavnostní start cíl. Takže, abych přidal další vrstvy, tak kliknu na přidat vrstvu, zde se mi vytvoří další vrstva a chci ještě jednu, protože jsme se bavili, že chci zahrnout pátek, sobotu a další ikonky. Takže já jsem zvyklý si to nadepisovat anglicky, klikneme na tu vrstvu bez názvu a napíšeme si jednotlivé dny, takže Friday, Saturday a tohle pojmenovávám jako další, to znamená others. Tak, ještě mapa nemá název, je to taková malinká drobnost, ale může nám to pak rozlišovat jednotlivé závody, tak zde si kliknu opět a dám si zde, že se jedná o Rally Vyškov 2025 například. Pak vidíme, že tady máme nějaký vyhledávač, zde si můžeme třeba vyhledat jednotlivé body a tím bodem třeba bude Hotel Dukla, kde většinou bývá administrativní přejímka. Kliknu a vidím, že už mě to našlo ten bod. Můžu ho přidat do mapy přes tlačítko plus a vidíme, že se mi přidal do ikonky nebo do kolonky, do vrstvy others, do dalších. Tam, kde mě svítí ta lišta modrá, tam se mi budou přidávat ty body. Takže já jsem už měl rozkliklý others, tak tam se mi přidal bod Hotel Dukla a můžu ho přejmenovat. To udělám kolonkou upravit a zde napíšu HQ jako ředitelství. Můžeme si napsat jakýmkoliv názvem, jak to se pro nás bude hodit. Když chci změnit ikonku, abych ji neměl takhle modrou, tak si na ní kliknu, zvolím si kyblíček, další ikony, vlastní ikona, tak. A zde buď mám v počítači nahrané ikony, kterou si vyloženě vyberu, anebo budu mít uložené na disku Google, já to mám na disku Google, odkaz vám dám do popisku, kde budete mít přístup do stejné složky, jakou mám já, ať si to můžete když tak využít, nebo stáhnout. A dám sem, že chci ikonku HQ vložit a ikonku jsem vložil. Zde vidíme, že už se nám propsala ta ikonka. Takhle si můžeme doplnit další body, jako je například rampa. Teď teda upřímně nevím, kde bude rampa, ale dám ji, že ji chci na náměstí. Vím, že náměstí je nějak tady v tomhle bodě. Vezmu si tentokrát přidat značku, což je tady ta tečka. Kliknu na bod a dám si cíl. A dám ještě teda ceremoniál. Start. Opět chci si nazvat, nebo chci zvolit jinou ikonku, aby měla jinou barvu. Dám další ikonky, vlastní ikona. Už mě to nabízí automaticky zde. A dám si sem třeba cílový ceremoniál vlaječku. Opět potvrdím, dám OK. Zde už vidíme, že ty body jsou zaznamenány v mapě. A teď si chci zvolit to, že si chci nakreslit shakedown. Shakedown budu vědět, že se jede tady někde v tomto místě. Pokud si nejsem jistý, ale vím, jak to vypadá na letecké mapě, tak si zde můžu ještě měnit vlevo dole podkladové mapy. Je to možná i pro lepší orientaci, že ne vždycky musí být nakreslená ta cesta a můžeme si to tak dodělat. Já vidím, že jsem se sekl a tu RZ hledám naopak jinde. A teď jsem úplně ztratil.
Zde můžeme vlastně vidět, že jsou ty cesty, které jdou vidět třeba i mezi poli, tak můžou být trošičku nenápadně nakreslené v této mapě a není to tak výrazné a může nám posloužit právě ta letecká. Já využiju tu leteckou teďka, protože vím přesně, kde se to nachází a řeknu, že tady na této cestě se pojede shakedown. Vím, že je v pátek, tady mám označenou modrou barvou tu položku, kam to budu vkládat. Označím si bod, zde vím, že bude start v tomto místě, tak si zde napíšu název, jakým chci označit start. Já to pomenovávám start shake například, nebo jenom čistě s. Opět vyberu si ikonku, další ikony, vlastní ikona a zvolím si obrázek nebo ikonu, kterou tam chci mít. Tato ikona, jak už vidíme, už tam zůstávají, takže pro další tvorbu bodů jako startu a cíle už tam bude na pořád. Tak, teď chci nakreslit čáru. Já používám osobně jenom nakreslit čáru, protože je to pro mě nejjednodušší, nejpohodlnější. Teď mě to tak trošičku splývá, tak si přepnu opět podkladovou mapu na tu cestu a už jenom si kliknu do bodu, kde si začíst a klikám. Jednotlivé body, jednotlivou RZ si vyklikám, kde vidět, že mě to tady ujelo trošku, tak si to obrazně vyklikám teda. Tak. A tady vím, že bude cíl. Tak kliknu na poslední místo a zobrazí se mi. Teď, abych to přejmenoval, tak si zde napíšu například tohle smažu a napíšu si zde shake. Vidíme, že to má délku 2,65 km. Super. Tady se mě to nepovedlo trefit, tak kliknu na tu čáru. Můžeme zkusit i tady, když to jde blbě zobrazovat. A tady vidíme jednotlivé body. Tady tyto průhlednější body jsou takové body, které si můžu uchopit a můžu si tu cestu dotvarovat. Je to pro lepší manipulaci, když například by to člověku někde hodně ujelo nebo se někde zkrátil a tak dál. Když budu chtít tu cestu přebarvit, aby byla silnější a v nějaké jiné barvě, tak si opět kliknu na kyblík, změním tloušťku čáry, dávám to mezi to š a a, aby byl ten ukazatel a měním na červenou. Pokud chceme jinou barvu, volíme jinou barvu. Opět klikám na bod a vložím, že chci zde cíl, takže si ho pomenuji jako F, shake. Opět nechávám na vás, jak si to pomenujete. Opět vybírám ikonku, vlastní ikona a tady si beru ikonku cíle a vkládám. Tady vidíme, jak tady vlastně je vytvořená RZ a když bych chtěl vytvořit nějakou sobotní RZ, opět si kliknu, vyberu nějakou RZ, kde bych si chtěl ji vytvořit, tak například si vytvořím tady RZ, opět vím start, hledám si, jestli to správně přeoznačený ve vrstvě, kliknu si, bude start tady, bude tady start SS a start Račická. Ještě si zde dávám 1, třeba 3, že to je RZ. Tak, vyberu si políčko, zde už vidíme, že už ty ikonky tady máme nahraný, takže už se s tím nemusíme nabývat. Tak, zvolím si kreslení, přidám čáru a už si opět klikám po tvaru RZ, jak vlastně RZ vede. Tak, zde si dáme třeba cíl. Opět si pomenuju RZ jako SSR Čícka 1, 3 a mám ji tu. Vidíme, že má opět 1,86 km. Zde si zvolím tloušťku čáry a řeknu, že chce být například takhle žluto-oranžová. Opět volím značku, přidám si bod, pojmenuji ho jako F SSR Čícka 1, 3. A zvolím si, že chci tady, že je to cíl. Tady vidím, že jsem si nenapsal to SS, tak si ho můžu zase kliknout na tady ten bod, dám propisku, jak upravit a dopíšu, jak potřebuju. V případě, že bych omylem si nepřepl vrstvy a chtěl to různě přeskládávat, že jsem si všechno udělal do jedné vrstvy, tak můžu mezi tím si hýbat, chytnu si ten bod, který chci přesunout a jednoduše si ho přesunu do místa, kde chci, to znamená, tady třeba jsem chtěl dát shakedown do soboty, přesunu si ho sem, ten pátek chci smazat, tak kliknu 3 tečky a dám smazat tuto vrstvu. Takhle můžete pracovat
celý závod. Když budeme plánovat přejezdy, používám to tak, že zde si kliknu přidat trasu, mě to vytvoří tady vrstvu, kliknu si z bodu, ze kterého budu vyrážet, do bodu, kam chci dojet. Tady vlastně vidíme, že mi to najde nejkratší možnou cestu. Poté si rozkliknu opět 3 tečky a zobrazím si podrobnou trasu. A zde vidíme, že máme na to, že to bude zabírat cirka 15 minut. Zde si ještě prosím pohlídejte. Tady vidíme, že by se nám to vracelo do protisměru RZ, takže si to prostě jednoduše uchopíte a předěláte. Zde vidíme, že nic mi nezasahuje do trasy a vím, že cesta bude 13 km 15 minut. Tohle je super ulehčení pro plánování a pak už když už operuju mezi tratěma nebo RZama, tak už čistě jenom tohle si nechávám, mažu jednotlivé body, že vím, že třeba z RZ Račické budu chtět jedna na ředitelství, tak opět zadám si body, odevřu přes 3 tečky, dám podrobná trasa, vidím, že mi to zabere 11 minut. Po celém tom procesu plánování to jednoduše přes 3 tečky dám smazat vrstvu. Může se taky stát, že už bude mít někdo předpřipravenou mapu a budeme si ji chtít nějak upravit. Jak to uděláme? Tak, tady si odevřu nějakou mapu, kterou už někdo přede mnou vytvořil, kliknu si na 3 tečky nahoře, export do formátu KML KMZ, zde si nic nepřepínám, aby se mi to neaktualizovalo, dám stáhnout, zvolím si do stažených souborů, zde si vytvořím novou mapu, aby jsme začínali s čistým štítem, takže moje mapy Google, opět stejný proces jako při vytváření nové mapy. A zde zvolím import, abych nahrál tu mapu, kterou jsem si stáhl. Vidíme, že tady má Slovácká rally 2025 KMZ a vše se mi zde nahraje. Jak už vidíme, už je to včetně rozdělení jednotlivých bodů a označení. Když budeme si chtít přidat například ubytování nebo jiné označení, můžeme to jakkoliv měnit, zase podle postupu, jako jsme si řekli předtím. Můžeme zde zrovna přidat třeba vrstvu, kterou si pojmenuju moje body například. A zde si můžeme dát ještě do mapy, že se zastavíme například tady na nějaké vyhlídce nebo na úřadě v Troubkách, tak si dám sem Svačina. A zde budeme vědět, že třeba budeme zastavovat, můžeme si to různě měnit body už předdefinovaný a tak dále. Myslím si, že tohle bylo všechno důležité k těm mapám, kde jsme si ukázali vlastně, jak to celé funguje. Není to návod na to, jak by se to mělo dělat, je to, jak to dělám já a jak to jde udělat poměrně jednoduše. Samozřejmě každý máme jiný způsoby, ale toto je takový základ toho, jak se to může dělat. Takže jestli vám se tohle video líbilo, tak prosím hoďte sem komentář, like, hoďte odběr. Myslím si, že bude takových věcí víc, ukážu vám trošičku víc té přípravy, ať už na nějaké závody, co pojedem, nebo jak vypadala moje předchozí příprava třeba na závody mistrovství Evropy. Pokud máte jakýkoliv dotazy, nebojte se obrátit na mě na Facebook, a nebo tady do komentářů, rád vám odpovím, protože jsme jedna velká rodina, tak je dobrý si navzájem pomáhat. Přeju hezký den, ahoj.